V minulém díle proběhla úprava rychlostí, skoků a kamery, rozsahu kamery. Ještě jsem si od minule posunul tuhle plošinu, aby to celé šlo proskákat od spoda až nahoru, takže tohle je nejnižší plošina. A tohle je nejvyšší plošina. Takže se to dá celé prolézt, kolik? 1, 2, 3, 4 plošiny na výšku, v podstatě 4 skoky na výšku mi umožní přeskákat hrací pole na, v rámci celé jeho výšky, možné, přístupné, přípustné. A dneska teda bez velkých zdržovaček pojďme střílet lasery z očí. Tak, graficky jsem si sehnal tady zase z Open Game Arts takovou to věc, myslím, že jsem hledal nějaké, jo, lasers, to je obrázek, který obsahuje spoustu těch laserů na ukázku, takže ten jsem si stáhl, je to PNG 55 kg a tak dále, mám ho Beams, tady ho mám. A uděláme si střelbu. Bude to podobný princip, jako jsme měli úplně v prvním díle, když jsem zkoušel ty hromady odrážejících se ikonek, aby jsme zjistili, kolik to utáhne spriteů. Tak jsem to vlastně udělal tak, že jsem měl tu ikonku a pak jsem ji 10 000, 7 000krát nebo kolik jich tam bylo, jsem ji jakoby nahrával a umisťoval do scény. Podobně bude fungovat střelba. Uděláme si v podstatě uděláme novou scénu. Střela bude typu, ještě teď se dostaneme k v podstatě, co se týče, nesmím říkat v podstatě, co se týče pohyblivých objektů, se kterými pracujeme, tak není až tolik možností, jak se to může zdát na první pohled, je tady milion věcí, ale v podstatě, pokud chceme něco, co nemá žádné vlastnosti, použijeme samotný sprite. Sprite je vlastně jenom obrázek, který má polohu, rotaci a zvětšení. To jsou tři hlavní věci, které se s ním dají dělat. Takže pokud nám tohle stačí, že si s ním pak musíme hýbat ručně a všechno ostatní si naprogramovat, tak ten nejelementárnější pohyblivá věc, kterou tu můžeme mít, je sprite, v podstatě obrázek. No a pak máme už jenom 4 další možnosti. Jednak tu máme sekci kolizních objektů. Všechny 4 možnosti patří, jo, je to pod strom kolizního objektu. Z toho jedna ta věc, area 2D, je teda kolizní objekt. A pak jsou 3 další věci, které jsou navíc ještě physics body, čili přidávají fyziku. Takže area 2D je objekt, který se chová víceméně jako sprite, nemá v sobě žádnou fyziku, že mu můžeme říct pohyb, pohni se, ale musíme ho zase ručně mu měnit pozici a tak dále, veškerý jeho pohyb nějak naprogramovat, ale jelikož je to kolizní objekt, tak tenhle objekt umí vyhodnocovat, že se dostal do kolize s jiným objektem, tedy překrývání se. To nás teď zajímá, protože my chceme naprogramovat střelu, která letí, a ta musí být schopná zjistit, že do něčeho narazila, aby jsme mohli vyhodnotit, že něco trefila a patřičně na to zareagovat. Takže potřebujeme, aby to byl kolizní objekt, čím získáme možnost, nebo samozřejmě, kdyby to byl sprite, tak bychom museli v každém té 60 sekundy zkoumat, jestli v okolí není nějaký jiný objekt, když pozice té střely, jo, se liší od pozice nějakého objektu méně než O, tak bychom předpokládali, že ty objekty jsou u sebe a že do sebe narazili a tak dále. Ale celou tuhle starost můžeme přenechat, pokud použijeme některý z těch 4 kolizních objektů, tak tuhle starost můžeme ušetřit a celé to testování kolizí nám zařídí Godot samotný. No a pak jsou tu tedy ty 3 fyzikální objekty. Ikonky napoví, k čemu jsou dobré. Kinematic Body je pro hráče ideálně. Ten v podstatě taky nemá žádnou fyziku, ale má tu metodu Move and Slide, kterou jsme použili, díky které mu můžeme říct, aby se pohnul nějakým směrem, nějakou intenzitou, a on sám, když narazí do zdi, tak to zastaví a podobně. Když by narazil v úzovkách na nějakou šikmou plochu, po které může stoupat, tak nám vrátí, když se podíváme na ten skript, který používáme pro hráče, tady ho máme, tak mi to celé to končí Move and Slide tímhle směrem,
a vrátí nám pohyb. Kdyby to bylo, kdyby najel na nějakou šikmou plochu, tak ten pohyb zpátky nám vrátí, že teď se pohybuje mírně, třeba kdyby to byla stoupající plocha, tak by nám vrátil, že po ní mírně stoupá. V podstatě říkáme tím, že to je slide, že zároveň má sklouznout, tak když narazí do zdí, tak po té sklouznout nemůže, ta je kolmo, tak nám vrátí, že pohyb je nula. Ale když by narazil na něco šikmého, tak nám vrátí ten pohyb, jako by se potom šikmém chtěl sklouznout. Takže má určité, jo, vlastnosti fyzikální, jak řekněme, které se k tomu hodí. My jsme říkali, jo, že jsme tady teďka a řešíme, že tam chceme přidat. Jo. A ty další objekty, rigid body, to je plně fyzikální objekt, tedy na kterého půstu tam jde nastavit gravitace, dá se mu nastavit, jak moc je pružný, jak skáče, jaké má tření s okolím a takovéhle věci, a ten objekt potom na to reaguje. Když se potkají například dva takovéhle objekty, tak se navzájem odhodí, jo, můžou se odrážet a tak dále. A static body je v podstatě ten rigid body, taky má všechny tyhle vlastnosti, ale nehýbe se, takže ten je vhodný na plošiny, zdi a tak dále, ale má vlastnosti jako třeba tření, takže když pak ten rigid body narazí na static body, tak podle toho tření bude různě rychle zpomalovat svůj pohyb a takovéhle věci. Podle toho, jaké má odrazivost nastavený ten static body, tak podle toho se od něj odrazí ten rigid body a tak dále. To si pak ještě zkusíme později, ale zatím to nepotřebujeme. Naše střely teda budou Area 2D. My po nich nežádáme žádnou velkou fyziku, ale žádáme po nich, aby uměli vyhodnocovat kolize. Takže si vytvoříme Area 2D. Je tu klasické upozornění, že nemá ten kolizní shape. Se mu musí přiřadit, aby byl schopen vyhodnocovat ty kolize a aby věděl, jaký má vlastně tvar. Takže přidat kolizní shape, a zase tu máme upozornit, že koliznímu shapeu se musí nastavit tvar. Taky budeme potřebovat, aby nějak ta střela vypadala, takže potřebujeme sprite, aby mohla mít nějaký obrázek. Do spriteu vrazíme tedy ty beams, jak jsem říkal, čímž se nám to zobrazí, ale my si chceme vybrat jenom jeden. A říkal jsem si, že možná tady ten modrý. Když vrazíme na ten sprite a tady si vybereme textury region, tady to jde zase zvětšit, ať se nám to a zoomnout. Tady je ten náš sprite, je vidět, že je dost blbě hranatý, ale budíš. Tak já můžu myší tam vytvořit region. V podstatě říct, který kousek toho obrázku, dáme to přesně snad na tu hranici někde, kde to končí. A tady není vidět okraj moc, asi někde tu. A tím jsem si vybral, že nechci použít celý ten obrázek, ale jenom jeho část. Takže teďka jsem to asi ne, je tu. Je tu, ale region je tu vybraný. To je souřadnice levého horního rohu a to je vlastně velikost toho obdélníku, potom ale není zaplý. Takže teď ho zapneme blik, jo, a ten celý sprite se nám omezil jenom na ten jeden region z něj. Takže takhle vypadá ta střela a my ji chceme vodorovně. Takhle ona míří nahoru, takže ji ještě tady někde překlopíme. Ne, vertikálně, ne. Aha, my ji potřebujeme otočit, ne zrcadlově, ale my ji potřebujeme otočit. Takže rotace, ta bude tady. Rotace o 90 stupňů. Jo, tímhle směrem by letěla. Takže máme teďka střelu a tady chybí ta shape kolizní, takže tady dáme, asi to dáme do nějakého čtverce. Rectangle, si tu, zvětším si to kolečkem myši a roztáhneme tu kolizi tak, aby, no, ona může být vlastně zahrnovat přesně tu střelu, dáme to tak, aby ten její, jo, ten, máme to, to vypadá, že se to posunulo nechtíc. Máme všechno 0,0 pozici a ten sprite má taky 0,0, jenom je zrotovaný. Dobře. Jo, no to je nesymetrické trošičku, ale OK. Tak. Takže vlastně jo, ještě to můžu celé, ne, to jsem chytl sprite, což nechci. Já chci ten kolizní shape a ten vlastně, ono to má tu kuličku tady na vpředu. Já vlastně bych mohl říct, že bude jenom ta kulička, ten ta kolizní věc, která narazí. Takže pojďme posunout celou a posouvám zase sprite zpátky.
kolizní shape. Můžu ji, ne, nemůžu, celý sprite, nechci. Proč nemůžu hýbat s tou shapeou? Se mi přepne vždycky na tu kolizní. Když bych to tady ne, tady to nechci. Tak posunem tu shapeu tady je ručně pomocí vlastně tady pozice. Jo, takhle a chci, aby střed měla v té kouli malinko i nahoru, nebo teda tak, aby ta kulička byla co nejpřesněji a teď to můžu. A vlastně můžu si říct, že nechci rectangle, ale chci, dáme nový, novou circle. Tak, teď bude, teď je kruhová, akorát není moc vidět, jak bychom to udělali. Uděláme pořadí, přehodíme, aby ta kolizní shape byla před tím a tím pádem to lépe vidím. A nastavím ji přesně, aby zahrnovala tak. Jo, to, že to má nějaký ocásek, není podstatné. Tohle je to, co naráží a to, co bude detekovat, že tu do něčeho narazilo a podobně. Tak, takže to máme připravené. Teď to třeba zamknu, ať s tím hýbu, když tak s celým. A chceme, dáme tomu skript, blik a máš skript a v podstatě chceme ve chvíli, kdy to vznikne ta střela, tak aby se začala automaticky pohybovat nějakou svou rychlostí. Takže dáme jí tady rychlost. Rychlost třeba 500, uvidíme. A v její fyzikální, jo, v jejím fyzikálním procesu vlastně chceme jenom, aby se její pozice v ose X posouvala tou rychlostí, ne, rychlost, funguje to? Funguje, jo, a to je celé, jakmile vznikne, tak vlastně se začne pohybovat tou rychlostí 500 směrem doprava. To je zatím celé, když to teď pustíme, jenom samotný ten, jo, ještě si ho uložíme, nazveme to střela, třeba. A když teď pustíme jenom tu scénu, tak by se měla objevit střela, která poletí. Jo, ale ona je tam někde vysoko, takže ji nevidíme, podle mě, jo. A Escape teďka nemám namapovaný, takže to musíme zastavit a dáme si tu střelu. Teď nevím, jaká je tam, kde je tam nějaká kamera nebo co, ale střelu, jo, dejme sem. Snad, anebo radši tady, ona poletí hned, snad. Zkusím, pustím. Aha, ona je pravděpodobně tak rychlá, no jasně, protože my chceme, mám tam ještě vlastně chybu, protože my chceme rychlost krát delta. Jinak se za 60 sekundy posune o 500 bodů a my máme šířku obrazovky asi 1000, takže během 2,60 sekundy je pryč z obrazovky, takže my chceme zpomalit 60 krát. Proto krát delta, to je furt dokola. Takže teď, jo. Jo, střela přeletěla, ještě evidentně velká, ale to bychom pořešili. Tak, takže uděláme teď to, že si tu střelu vložíme už do té naší plošinovky. Vložíme ji třeba k hráčovi nějakým způsobem. Takže když tu dáme, na to je tady speciální vlastnost, tady ten řetízek. Instancujte scénu jako node. To znamená, my můžeme vzít nějakou scénu, kterou máme uloženou, v tomhle případě střela, a můžeme ji tady vložit, jakoby, že vznikne node té věci. Takže když teďka dáme tohle a vybereme si střela, open, jo, tak tady se nám vložila ta střela. A kde ji máme? Ona bude někde v té 0,0 a není vidět, jo, tu je, hele, vidíte ji. Takže já ji můžu chytit, nemůžu, zpátky, musím si ji vybrat a taky toho hráče vypnout mu tak, aby mi to dovolilo. Mám střelu, můžu, můžu. Jo, a teď si to můžu přiměřit. Teoreticky takhle nějak by měl vypadat ten výstřel, když mu to vyletí z očí. Když si to zkusíme pustit pro pocit velikosti a jo. Ale jo, to by šlo, to docela ušlo, to bylo moc rychle, aby jsme si něčeho všimli, ale jo, to by šlo. Takže OK, teď to zase můžu smazat, to bylo jenom pro přiměření si. OK. Tady tu střelu ještě vrátíme
kde ona má pozici. Tak to zresetujeme, aby byla na 0,0, ale to je v zásadě... Ale jo, to by šlo. Já ještě chci, jak to uděláme. Vlastně pozice té střely totiž je jakoby středová. Ale jo, jo, nechme to tak, dobrý. A chceme teda, aby střílel z očí. Uděláme si fintu. Přidáme k tomu hráči speciální not, který se jmenuje Position 2D. Když jsem si četl popisku, i když jsem si četl v tom manuálu, co to dělá, jo, tak je to prostě generická 2D pozice pro editaci. Je to, nemá to žádné pořádné vlastnosti, nic to nedělá. A je to vlastně, teď je to tady, vidíte ten křížek, můžeme ho posouvat zase takto, jo, XY pozice, to je ten křížek. A já si můžu vlastně označit nějakou pozici a pak říct, pozice toho křížku je pozice, která mě zajímá. Takže řekněme, že mu to dáme tak jako mezi oči, to bude pozice, vůči které budeme pak vystřelovat ty. Jo, on poskakuje, takže se to trošku jako mění, vlastně není to úplně pevné, ale takhle. No a teď díky tomu, že je to pod hráčem, tak se to bude pohybovat s ním. Vždycky platí pravidlo, že jo, když zřetězíte věci, které mají pozici, když je dáte pod sebe, tak vždycky ta věc tu svoji pozici vztahuje vůči tomu svému předkovi, vůči rodiči. Takže vlastně s pohybem toho hráče ta pozice se mu bude pořád držet mezi očima, protože vztahuje své umístění vůči němu. OK, nazveme si to výstřel třeba. Výstřel. Tak, aby jsme se na to mohli odvolávat. A teď nevím, jestli mám nadefinovanou... klávesu pro střelbu, podíváme se do input map. Aj, kam šel? Co to bylo? Proč zmizel? Projekt settings input map. Escape skok, výskok nemám, takže si ještě přidáme, nazveme to střelba. Nazývám to malým, jo, malým. Přidáme, tady se nám objevila střelba. A já si ji dám na myšku, na levé tlačítko myši zatím, abych nemusel mezerníkem zuřivě. A přidám si i mezerník, jo, výskok mám vlastně nahoru, tak přidáme ještě i, že teda mezerník. Takže buď myší levé tlačítko, nebo mezerník bude střelba. Tak a ve skriptu, který je vlastně jenom hráč, tady máme celou tu akci, takže potřebujeme přidat, pokud je střelba, tak by měl vystřelit. A použijeme, věci, které teď používám, jsou v prvním díle, když tak. Takže pokud jste už zapomněli a je to teď zmatené, tak se podívejte do prvního dílu. Tady si připravíme, přednahraju tu scénu střely, abych ji měl připravenou v paměti a nemusel se zdržovat s nahráváním z disku, to by pak chvilku mohlo cuknout ve chvíli, kdy poprvé vystřelím, než by se to nahrálo. Takže do proměnné si připravím přednahranou scénu střely. Takže scéna střela, třeba to nazvem, se rovná preload a jo, a nabízí mi a my budeme chtít střela, to se cena. Jo, střela, scéna střely. Tak, to se stane zase ve chvíli, kdy se ten hráč poprvé inicializuje, tak se nachystá do proměnné scéna střely, se nachystá ta scéna. A potom ve chvíli výstřelu, takže kam to dáme? Tohle je, když jsem na zemi, když jsem ve vzduchu, to mě nezajímá, já chci střílet kdykoliv. Takže tady třeba nakonec dáme, jestliže je input, je, řekněme, že střela bude vždycky, že budu muset zmáčknout tlačítko, nebude ho stačit jenom držet, ale musím ho just press, to znamená právě stisknuté tlačítko, je střelba, tak, když je stisknutá střelba, tak
vezmeme tu scénu a uděláme z ní instanci, tedy z toho předpisu pro to, jak ta scéna má vypadat, uděláme skutečnou scénu, ale opět zatím ještě pořád uloženou jenom v nějaké proměnné. Uděláme si tu proměnou výstřel, se bude plést, čili taková střela, výstřel, projektil, to se bude plést, ale co se dá dělat? Výstřel se rovná ta scéna a instance. Prázdným takto. Takže teď v té proměnné výstřel mám už skutečnou živou, ne, ještě ne živou, živá se stane, až ji vložím do toho celkového stromu, ale je tam a já už teď, tím pádem teďka můžu třeba dělat věci jako výstřel position, jo, můžu té střele, kterou mám zatím ještě v proměnné, tak už ji můžu, už mám přístupné ty její vlastnosti v podstatě. Ona má pozici, má další parametry. No a já chci ji umístit mezi oči toho hráče. Takže jak jsem říkal, výstřel position se rovná pozici toho mezi oči věci, to znamená, jestli to tady zobrazíme ten strom, to se jmenuje výstřel. Aha, no, to jsem si to hezky zkomplikoval. Výstřel position se rovná odkaz na jiný, to jsme taky myslím už říkali, že se dá string, když se odkazuju na jiný, a on mi nabídne zase, takže výstřel a jeho pozice. Jo, takže vlastně pozice té střely je pozice toho mezi očima, co jsme si nachystali, toho position 2D. Začíná to být zamotané hezky. Takže tam ho umístím a pak už on má v sobě samotný skript, který říká leď doprava automaticky. Takže mi ho stačí tam jenom umístit a teďka ho přidat do toho samotného stromu. To znamená, to je nějaké child něco, add child, jo, přidat potomka. Takže dáme add child a jakého potomka? Potomka, kterého máme v té proměnné výstřel. Tak, dobrý. Teď by to mělo v podstatě začít fungovat. Když to teď pustíme, uvidíme. Jo, připravím se, zmáčknu myš. Výborné. Akorát, že dívejte. Jo. Ta věc, ten výstřel se pohybuje se mnou. Což já nechci. Já chci, aby když vystřelím, já ještě musím dořešit výstřel na druhou stranu samozřejmě, ale zatím řekněme na tu jednu. Graficky je to myslím ucházející, mohlo by to letět rychleji třeba, to se dá nastavit, samozřejmě máme rychlost volenou. A taky mu to kousek za hlavou je vidět ten, takže to kousek dopředu potřebujeme posunout tu jeho souřadnici mezi očima. A zbavit se toho, aby to drželo spolu se mnou. Takže za prvé výstřel posuneme kousek dopředu v ose X, řekněme tedy, že bude někde tady třeba. A když to zase pustím, jo, to už vypadá lépe, že mu to neleze za hlavou při tom výstřelu, ale pořád teda je tady ten problém s tím vyskakováním. Když se podíváme do živého stavu, to znamená, my chceme, my máme vybranou plošinovku, jo, tady je to a remote, jo, tak tady vidíme, že pod hráčem, tady jsou ty střely, area 2D, 2, 3, já jsem vystřelil 13krát a ty střely tady jsou, ty střely pořád ještě letí někde tam na konci, když si vybereme libovolnou z nich, tak by tady na jejich souřadnicích někde, jo, tady vidíte, že ta střela letí dál a dál v ose X, její pozice neustále prostě pořád letí a letí. Takže tady máme těch 13 střel. No a jak jsem říkal, právě já zase stáhnu, ale on to myslím už teď se neuplatní. Tak já to ještě znova restartnu celé a vystřelím, aby tam, jo, vystřelíme dvakrát, přepnu se do remote stavu, což je živý ten, a tady vidíme ty dvě střely, area 2D, area 2D 2. A stejně jako výstřel, ty střely jsou potomkem hráče. A jak jsme říkali, potomek odvozuje svou pozici od pozice toho otce nebo matky, toho předka. Takže vlastně s tím, jak se mi
Takže ty střely si pořád udržují svou pozici vůči hráči díky tomu, že jsou jeho potomkem. A tím pádem, když ten předek, ten hráč vyskočí, tak ta střela se posune zároveň s ním, protože si drží tu pozici. Takže jednou z možností je dávat ty střely až do samotného toho světa, čili nedělat je potomkem hráče, ale potomkem toho plošinovka třeba. A nebo druhá možnost je přerušit to dědění pozice. A to můžeme udělat tak, že si tu, protože otázka, jestli chci mít ty střely součástí hráče, protože když budou třeba součástí hráče a hráč umře a já ho vlastně odstraním, smažu, tak zároveň s ním se smažou všichni jeho potomci. Takže pokud třeba ten hráč vystřelí, umře a ta střela by ještě zabila nepřítele a něco by to znamenalo, já bych to chtěl třeba započítat, nebo je to jenom pro samotného hráče, je to zábavné vidět, že ještě ho stihl zabít, tak by k tomu nedošlo, protože ve chvíli, kdy hráč umře, tak se to odlouduje i s těmi všemi střelami, které jsou vlastně potomci hráče. Všechny potomci se s tím hráčem taky odloudují, takže ta střela zmizí v půlce letu. Takže pokud chci, aby ta střela hráče přežila, tak bych ji dával do samotného světa. Pokud chci, aby například teda zároveň s tím hráčem zemřela, tak ji budu dávat pod hráče. Dáme, jakou využijem variantu. Já bych ji dal do světa, ale ukážem si ještě možnost, jak ji dát pod hráče. Totiž já pod hráče můžu dát nějaký objekt, který nemá pozici. A tím pádem já to dám, přidám a přidám node. Node je to úplně nejelementárnější, co můžu dát, že jo? Node je prostě to, čím to všechno začíná a node nemá ani pozici. Pozici má až node 2D. Takže když tam přidám node, pojmenuju si ho třeba střely a budu říkat, že pod něj to budu chtít nastavit, tak ty střely budou potomkem tady toho nodu a ten nod nemá pozici, takže oni od něj si tu pozici svoji neodvodí, nemají od čeho a tím pádem se přeruší, jo, ta závislost toho něčeho na tom hráči. Takže když teď v tom skriptu upravíme ten add child, aby jsme ho dali, teďka říkám, jelikož jsem v hráč GD, což je skript toho objektu hráč, tak já říkám, udělej potomka, add child, přidej dítě pod toho aktuálního, tedy pod hráče. Já ho chci přidat pod střely, tak se musím odvolat na ty střely. To znamená zase ten string a string střely, tečka add child. Takže teď říkám, přidej to pod střely. A teraz doufám, a máme problém, střely lítají od někud ze světa. Sice už teď nebudou reagovat na pohyb hráče, ale vlastně, jo, jasně, v pořádku. To je proto, že, jak to tu máme, když je střela, kde to máme tady, tak pozice výstřelu se vezme z pozice toho výstřelu. To je v pořádku, jo, ale tady došlo k tomu, tam je totiž existují takzvané globální pozice a lokální pozice. Lokální pozice je právě ta vůči předkovi. A pokud to není přerušené, tím, že jsme tady teď právě dali ten not, tak to automaticky bere tu lokální pozici, dalo by se říct. Ale my teďka, tím, že jsme to přerušili, tak my té střele chceme dát globální pozici toho výstřelu, toho mezi očima, co má. Je to jako sám v tom mám lehce nejasno, blbě se to vysvětluje, jo, ale díky tomu přerušení se teď prostě musíme bavit o globálních souřadnicích. Takže když si představíte to okno, které vidíme, tak vlastně 0,0 je někde tady, to jsou ty globální souřadnice. Hráč v tomhle místě bude mít třeba souřadnici někde mezi očima, bude mít řekněme 500 a 200. Jo? A v době, kdy jsme neměli to přerušené tím nodem, tak nás zajímala pozice vůči tomuhle asi pravděpodobně okýnku, něco jako třeba 40-40. Ale teď, tím, že jsme to přerušili, tak nás zajímá pozice vůči tomuhle rožku úplně, což je ta globální a ta 40-40 je ta lokální. Takže teď jsme řekli, že pozice výstřelu je globální pozice toho
zaměřovače, co má mezi očima. Tím bychom se měli správně dostat na jeho aktuální celkovou pozici. Jo. Už je to OK. A navíc můžu skákat, jo, a střely už neskáčou se mnou. Takže to je ta varianta, kdy použijem to přerušení souřadnic, nebo přerušení pomocí toho, že ukládáme ještě navíc, já jsem to teďka zastavil, když to pustíme, aby jsme si to ještě ověřili, vystřelím třikrát, přepnu se a když se podíváme na remote situaci, jo, tak je vidět, že tady pod střely, jo, jsou umístěné ty tři výstřely, tak jak jsme to chtěli. Ale teďka uděláme tu variantu, že to dáme radši do světa, čímž máme zajištěno, že to přežije i smrt hráče. Já ty střely využiju, abych tady neměl hromady střel mezi tím vším se pohybující, tak si tu prostě ty střely dám, jo, i do světa jako kontejner na ty samotné střely. A tady teda místo střely teďka musím říct, že to dvě tečky jsou, že chci vystoupat, protože teďka jsme vlastně jakoby v tom hráči. Bavíme se o skriptu, který je v rámci hráč. A tím pádem a ty střely jsou pod plošinovka, takže já musím říct o patro výš, jakoby to jsou ty dvě tečky a tam hledám ty střely, které jsou tady. Akorát se mu to nelíbí, takže ono to musí být, když to obsahuje, myslím, ty tečky, tak to bude muset být v úvozovkách, myslím. Nebo to tak vůbec nepůjde. Takhle to nejde. Jak mi to nabídne takhle? Když dáme string, tak mi nabídne, jo, tečku by uměl. Tak když umíš tečku, tak bys měl umět i dvě tečky. A tím pádem, a teď nevím, možná mám blbě jenom lomítko. Aha, otázka, ukáž ještě zpátky, nabídni mi to znova. Jak to bylo, když dám uvozovky, nabídneš mi, jo, nabídneš, ale jenom tečku. Kdybychom dali dvě tečky, uvozovky, to mi vezme? To by mi vzal. Takže, teď otázka, jaké lomítko tam patří. Takové, kdybychom dali, nabízí mi něco, nenabízí. Střely, co? Ne, to se ti nelíbí, tak normální lomítko. Takové. Pořád a tak, takhle. Jo, takže takhle jsem zapsal, že to chci tady pod ty střely navěsit. Nevím teďka, jestli to je zas pořád s tím global, ale myslím si, že jo. Jo, kdybych to nedal global, tak zase on by si přečetl, pozice toho výstřelu by byla 20-30 nebo něco takového a tím pádem mi to umístil zase 20-30 do světa, což nechci, takže global. Tak, teď si myslím, že by to mělo, jo, střílí mu to z očí a je to nezávislé. Jo, já musím si zvyknout, že musím počkat, až vám naskočí obraz, musím se vždycky dívat na OBS po přepnutí, takže znova střílí z očí, skáče a je to nezávislé na něm. Takže ještě je třeba domyslet otočku. Když se podíváme do té střely na ten její skript, tak vlastně, jo, je to super jednoduché, v podstatě ta střela se zrodí a od chvíle, kdy se zrodí, jenom letí tou rychlostí doprava. Já bych mohl udělat to, že když ta rychlost bude minus, opačná, že jo, tak poletí doleva místo toho. Takže bychom prostě tu rychlost můžu přepsat předtím, než tu střelu vytvořím. Když se podíváme zpátky na skript hráče, a my jsou zase přes celé, tak tady je vpravo, tady je vlevo. Takže já chci střelbu upravit podle toho, jestli se pohybuju doleva nebo doprava. A to bych zjistil teoreticky z toho pohyb X. V něm mám uloženou tu rychlost a ten pohyb X je buď větší než 0 nebo menší než 0. Akorát, že když stojím na místě, tak bych z toho nepoznal, jak jsem skončil otočený. Takže já potřebuju, přidám si pomocnou proměnou další. Ta bude třeba směr a ta se bude rovnat 1 nebo minus 1 podle toho, kterým směrem jsem otočený. Na začátku jsem otočený doprava, tak to bude směr se rovná 1 a automaticky, když jdu vlevo, tak nastavíme směr
se rovná minus 1. A když půjdu vpravo, tak automaticky směr se rovná 1. Tím pádem mám, jo, podle toho, jakou klávesu jsem zmáčkl, tak mám nastavený ten směr a navíc, když klávesu pustím, tak on mi zůstane nastavený, dokud nestisknu tu druhou, čímž se zase přepíše. Takže já mám jednoduše směr a uděláme to tak, že jak bychom to udělali, jo, výstřel s parametrem, že on má svůj parametr rychlost, tak ten parametr vynásobíme tou jedničkou nebo minus jedničkou, aby ta rychlost byla správným směrem. Takže to je zase takový ten zápis krát rovná se směr to byl. Tak. Jo, takže předtím, než ho tady umístíme, vytvoříme z něho potomka a tím ho vlastně aktivujeme a dáme ho do obrazu, tak mu nastavíme jednak pozici v tomhle řádku a tady mu nastavíme rychlost, buď těch 500 nebo minus 500 podle toho, jaký směr jsme tady při mačkání těch kláves naposledy zůstal zmáčknutý. Díky tomu je zajištěno, že tady můžu to rychlo změnit a ona bude pořád v obou stranách, jo, navíc jsme říkali, že to je relativně pomalé, dejme rychlost 800 a buď to bude 800, když to bude krát 1, nebo to bude minus 800, když to bude krát minus 1, tady v tom všem. Takže teraz směr je tak, aha, my potřebujeme odzrcadlit. A ještě máme blbě, nemáme, potřebujeme jenom překlopit i ten obrázek toho samotného spriteu, protože on je směrový a vylétává za ním, protože jo, nám se nepřesouvá ten, no, to je složitější, protože my jenom zrcadlíme při stisku těch kláves. Blbost, tohle chci. Při stisku těch kláves já tady jenom vlastně pustím animaci, kterou převrátím, odzrcadlím, ale neotočím celého toho samotného hráče, tudíž ten výstřel zůstává pořád tady, v tomhle místě. Jo, on se otočí jenom ten obrázek vlastně, jakoby, a neotočí se celý ten hráč ideálně by se měl otočit, aby došlo k tomu, že se otočí i ta kolize. Takže děláme třeba takovouhle prasárnu, že si to zkomplikuju, ale to je tak teď asi nejjednodušší řešení, které mi narychlo napadá. Děláme výstřel doprava a zduplikuju to a uděláme výstřel doleva. Ještě ho, aby jsme ho udělali unikátní, ten výstřel, a tím pádem ho ideálně přesuneme víceméně zrcadlově. Tady máme pozici a když budu předpokládat, že ta vnější strana bude asi OK, tak řekněme nějak takhle. Takže teď mám výstřel pravý, výstřel levý a budu to muset zesložitit, protože podle toho, jak jsem otočený, budu chtít měnit i tu pozici. Takže tady budu muset dát hlut podmínky. Jestliže směr je větší jak 0, to znamená, je 1, nebo bych mohl, jestli směr se rovná 1 rovnou, ale dejme to třeba tak. Jestliže směr je větší jak 1, tak pak platí, že výstřel pozice se rovná výstřel pravá pozice, jo, a else, nebo dáme radši další if, dejme další elif, směr je menší než 0, tak v tom případě vlastně totéž, akorát, že ta pozice toho laseru bude ta levá pozice, výstřel L a jeho globální pozice. Funguje, jo, dvojtečka, takhle, a tím pádem mu dáme pozice podle toho, tady má rychlost, což je ten směr, to souhlasí, jo, to by mělo jít, zkusíme to teraz,
jedna, jo, a ještě musíme otočit, vyhledává to už lépe, ale potřebujeme otočit ještě i tu samotnou, samotný ten sprite, kde to uděláme. To bychom mohli nakonec udělat v té střele asi, protože jinak bychom museli trošku složitěji, nebo to uděláme odsud. Asi, ať je ta střela inteligentní a sama se otáčí podle toho, jestli má kladnou nebo zápornou rychlost. Takže bychom tady dali... ona se zrodí, můžeme to dát do její funkce ready. Můžeme to tak udělat? Myslím si, že jo. Funkce... ready, což je funkce, která se volá ve chvíli, kdy se to poprvé zrodí. Takže střela se zrodí, ještě nikam neletí, ještě se neprovedl ten fyzikální proces, takže si otestuje, jestliže rychlost je menší jak nula, to znamená letíme opačným směrem, tak udělej to, že ten, zase, že jo, dáme si měl by mi napínout sprite a tam je to, to byl nějaký flip, jo, flip vertikální, je to tak, asi, má to mít uvozovky za sebou prázdné, nevím, asi tak, jestli je rychlost menší, tak prostě otoč ten, můžeme si to vlastně zkusit, jestli je to horizontální, ne, my chceme vertikální. Takže jo, mám to dobře, flip vertikal. Jo, takže na začátku, než všechno začne, když se zrodí ta střela, tak si testne, jestli dostala rychlost kladnou nebo zápornou, a když má zápornou rychlost, tak si překlopí ten svůj obrázek opačně. Aha, a dochází mi, že by potřebovala překlopit i tohle. Dá se tohle překlápět? Nedá. Protože nám, jo, při překlopení toho spriteu nesedí potom ta kolizní bublina zůstane tady. Když překlopíme sprite, tak ona pořád bude testovat tohleto. To jsme si to zkomplikovali. Cholera. My samozřejmě můžeme tu kolizní spriteu, ona má pozici. Jo? Takže by bychom jí mohli to x celé, asi to bude minus 270, kdyby jsme dali minus, je to, odpovídá to. Zrcadlově, jo, tak jo, to jsme schopni celkem, jo, je to takové nečisté řešení potom, ale OK, takže zrušíme ten minus, kolik jsme říkali, minus, je to takové divné, no budíš, minus 27,5, takže v tom skriptu zase nejenom překlopíme sprite, ale taky kolizní shape a její pozice xová bude minus, kolik jsme říkali, 27,5, myslím, že to bylo to tak. Je to tak. Jo, takže tím bychom měli být schopni za jízdy přesunout tu kolizi správně, aby ta kulička byla tam, kde má být, a celé to musíme zrcadlově otočit. Nejenom obrázek, ale i ten kolizní shape. A jelikož tu, ne, to se dívám dobře, tady ta nemá prostě ten flip, nemá tu funkci v sobě, takže, nebo možná ji má teoreticky, když se podíváme, to jde zjistit, že jo, teoreticky kolizní shape 2D, kde seš, collision object, to jsou special, ten nás nezajímá, nás zajímají ty modré, collision shape 2D, ta je, aha, tak ta je někde úplně jinde, ta bude někde tady dole, kde seš. Dáme to vyčistit, necháme to takhle a kdyby jsme dali takto, zavřeli si, co nás nezajímá. Jo, tak ta kolizní shape, ona je myslím až někde tady. Ona není tím pádem potomkem třeba toho, co je potomkem sprite, a tudíž nemá tu vlastnost flip. Jo, takže opravdu ji nemá. Dobrý. Protože to, že tu není, ještě neznamená, tady nejsou všechny vlastnosti toho objektu vždycky, takže je možné, že by to měla, ale nemá. Takže tak by to mělo teď fungovat. Pojďme to zkusit pustit. Myslím si, že teď by to mohlo být už... sakryš. Zatuhlo. Jakmile jsem se pokusil vystřelit na druhou stranu, ani escape, takže teď to bloudí někde. Nastavím to. Teď to bloudilo někde pryč.
A proč tohle by mělo jít? Ne? Proč by ne? Aha, tady to máme. Když se přepnu z té hry, tak tady uvidím, že mám problém, totiž Flip V neexistuje. Tam to je jasně, to je totiž jinak, to je Flip V se rovná true. To není metoda, ale jak se to řekne, vlastnost. Takhle, tohle by mělo být, takhle se to správně. A teď to zkusíme. Fiu a fiu, výborné. Jo, vy jste to zneviděli, sorry. Takže jo, střelba na jednu stranu, střelba na druhou stranu. Zůstává to rychlost přiměřená. Může se s tím pak polaborovat. Máme panáčka, co střílí. Ještě by mu to samozřejmě chtělo dát zvuk tomu výstřelu a taky protože po nějaké době by se nám zbláznil počítač, protože teďka, jak jsem zuřivě střílel, tak se můžeme podívat, že tady máme kolik, jo, pořád letí 72 výstřel, někam letí a pořád letí a letí. Takže my to chceme omezit. A teď přijde ke slovu timer a signály. To je celá nová oblast, která má spoustu užitečných využití. Tady máme tu střelu a my ji omezíme životnost na nějakých konkrétních pár sekund a pak zanikne. Tím to máme vyřešené. Ona vyletí třeba i za obraz, jak teď jsme viděli, že tam je 70 střel, které letěly někam za rohem, ale to nám nevadí, protože po nějakých sekundách za tím rohem my je prostě zrušíme. Takže si přidáme k té střele timer, nový typ nodu, timer. Countdown timer, čili něco jako minutka v kuchyni, nastavíte si čas, ona odpočítá a zazvoní v uvozovkách. Takže tady máme timer a můžeme mu hned dát, teď má sekundu, můžeme mu dát, ať to pak vidíme, dáme jenom půl sekundy, ať vidíme, jak ty střely mizí, nebo 0,3 sekundy. One shot, což znamená, že dopočítá a zastaví se, jinak by jede pořád znova, dopočítá do nuly, zazvoní a znova začne odpočítávat a zazvoní a tak dále. A dáme mu autostart. Takže tím, že je to součástí střely a my ty střely vytváříme až za jízdy, tak ve chvíli, kdy ta střela vznikne, ona má v sobě ten timer má nastavený autostart, takže ta střela odpočítá 0,37 sekund jednorázově, tím, že je to one shot a zazvoní nám. A to zazvonění je takzvaný signál. Když mám vybraný nějaký not, tak já se tady můžu přepnout na sekci nody a tady jsou jeho signály, tady to vidíte signals. A zase je to tu rozstříděné, jak to dědí od těch svých rodičů, tak například po objektu to zdědilo signál script změněn. Po rodiči node to zdědilo signál ready, rename a tak dále. Různé ty druhy objektu mají různé signály. Tady například právě ta detekce kolize, objekt area 2D má signál vstoupil do mě objekt, vstoupilo fyzikální těleso do mě a tak dále, může vlastně jakoby zazvonit nám, když detekuje, že do ní něco narazilo. No a nás zajímá i ten timer a tady teda je timeout, což je to zvonění po dopočítání na nulu. A my to chceme, ten signál, na každý ten signál si můžete navěsit funkce. Předvedu, tady je connect a v rámci té scény, ve které to je, já můžu to zazvonění navěšovat na funkce. Vlastně ani ne v rámci té scény, v rámci celého toho stromu, jenomže díky tomu, že teď to máme jako samotnou scénu, tak ono to vidí jenom samo sebe. Ale ve chvíli, kdy to vložíme do té, jo, zatím napojíme to, kde máme skript. Máme tady skript, tak to napojíme do toho skriptu. Můžete to napojovat jenom do nodu, který má už vytvořený skript. Pokud nemá vytvořený skript, tak to zařve, že to nelze. My máme tady u Area 2D už vytvořený skript, což je tady ta ikonka vidět, že tam ten skript je. A říkáme, vytvoř tam funkci onTimer timeout, která se bude takhle jmenovat. To si můžete pojmenovat jakkoliv. Dáme ji tam. Jo, a tady vidíte, že v tom našem skriptu, kterým pohybujeme tou střelou a vším, tak se nám vytvořila funkce onTimer timeout. A tady můžu si nadefinovat, co se má stát, když zazvoní ten timer. No a já, když zazvoní, tak chci jenom ho odstranit. A to je
To je ten quit asi. Ne, quit umí jenom ten root, takže to bude, tam je free, sim, free, jo, to je ono. Tak, jo, tohle je metoda, která říká, v podstatě zabíjí. Tím, že tu nemáme koho, tak se myslí ten, komu patří ten skript, skript patří té střele, takže vlastně jak zazvoní ten timer, tak tímhle příkazem celou tu střelu zabiju. Ona zmizí, odstraní se z toho, tady z toho celého stromu, do kterého jsme ji vložili, tady do té střely. Takže teď, když to pustíme, tak by ta střela měla existovat jenom, jo, 0,3, ještě furt nevidíte teď, jenom 0,3 sekundy a zabíjejí to. Takže teď můžu nastřílet half ostřel a když se přepneme do remote, tak uvidíte, že ty střely jsou prázdné. Jo, není co, protože oni mizí. A můžeme to zkusit dokonce, já to teď nedám do okna, tak to neuvidíte, že tam na chvilku ta střela se objeví a pak se zabije. Takže si teď chci nastavit akorát, teď jsem v podstatě nejdál, jak to jde a chci, aby to doletělo za obrazovku třeba, nebo záleží, je to plošinovka, skákačka, tak možná budu chtít, abych mohl střílet jenom kousek před sebe, abych musel k tomu někému nepříteli, který tu bude chodit a nějak se hýbat, tak aby ho nemohl zastřelit přes celou obrazovku, ale musel k němu nebezpečně jít blízko. To bych mohl chtít. Tak jo, tak to nechme třeba takhle. Na těch, jo, 0,3. Takže to je timer a signál. To se nám bude hodit různě. A na ten signál můžete navěsit hafo těch nodů. Takže jedním signálem můžu oznámit něco spoustě jiných objektů, které se podle toho nějak zařídí. Například můžu všem nepřátelům oznámit, já nevím, nebo asi jo, nepřátelům oznámit, že hráč zemřel třeba. Tak při tom zemření vyvolá signál a ten signál si ti hráči všichni na sebe nasměrují, hráči nepřátelé na sebe nasměrují a na jeho základě něco udělají. Třeba začnou poskakovat a jásat na té závěrečné obrazovce game over nebo podobně. Takže to máme a ještě zvuk bych teda zkusil. Když bychom dali vyhledat, to jsou zprávy, to je radost. Chceme vyhledat, já bych dal laser fire sound free. To vlastně bych mohl hledat rovnou na těch, ideálně to budu hledat rovnou tady na tom Open Game Artu, pojďme to najít. Laser bychom dali vyhledat, ale mělo by jít si zvolit, necháme to hledat, nebo to už je ono, ne. Jednak jsou tu rovnou zvuky, ale my si tady můžeme jenom nechat asi music, ne, sound effect. Music nebo sound effect, to bude pravděpodobně, a hledat laser ještě jednou, aby jsme si to omezili jenom na ten sound effect. Tady to jde, myslím, rovnou pustit. Laser lab is combining separate sounds. To ne. Hele. Třeba. Nebo ten. Ten je nějaký dlouhý. Jo, ten. Takže na něho vlezu. Aha, dokonce tam je spousta variant, můžu si vybrat. Tak to se hodí. A jo, takový basový. Ten první třeba si vyberu. Laser 1 WAV. Jo, stáhnu, uložím, uložil se mi někam, nahraju si ho do projektu samozřejmě. Tady se mi teďka načetl, máme tady někde laser 1 WAV, takže to dáme přímo té střele, přidáme jí zase hudební, jak to bylo, audio nebo sound, jo, audio stream player, takhle nám stačí ten obyčejný. A tady se přepneme zpátky, vložíme do něj ten WAV a jednoduše autoplay, tudíž zase je součástí té střely, takže jakmile se ta střela zrodí, tak obsahuje ten zvuk, který má nastavené autoplay, aby rovnou zahrál. Takže a když dáme playing, tak to zahraje. Ne, tím říkáme asi, no, nebo myslím, že bude stačit autoplay, zkusíme. Takže jakmile se ta střela zrodí, tak by to mělo, jo, já mám vypnuté zvuky, že? Jo. Musíme ještě povolit.
spustím, počkám, až se vám to objeví. Tak. Tak jo, takže děkuji vám za pozornost. Máme lasery, máme střelbu, máme, co jsme to ještě vymysleli, máme i ozvučenou a to všechno, jo, střelbu vlastně jenom jsme dneska vyráběli. Tak jo, příště přemýšlím, asi jenom si zkusíme naznačit, dáme si tam nějaké, jakože nepřátelé na ty plošiny, aby tam ležely nějaké jenom kostky asi. A zkusíme se tam naprogramovat, aby se dali ničit těmi lasery tyhle ty kostky. Musím si vyskočit, abych měl pak nějaký hezký obrázek pro video, ve kterém panáček letí a střílí. Takže děkuji vám za pozornost, mějte se.